dnešní epizodě nečekaných úmrtí opustíme vody českého showbiznisu. Ale vlastně jenom částečně, protože u biznisu, nikoliv tedy u showbiznisu, u biznisu jako takového zůstaneme. Synonymem úspěšného obchodníka se u nás stalo hlavně jedno jméno, Tomáš Baťa. Tomáš Baťa byl obchodník každým coulem. Muž, který si dal jasné cíle a při cestě za jejich plněním nebo naplněním ho nic nezastavilo. Každý problém byl schopen vyřešit a každou překážku odstranit. Ať už se jednalo o blížící se krach, který ho také potkal, anebo radikální změnu ve výrobě. A není se proto čemu divit, že vybudoval úspěšné obuvnické impérium. Jehož výrobky dodnes nosí miliony lidí po celém světě. A to by se nestalo, pokud by se Tomáš Baťa za svého života nebál rozbít zkostnatělé postupy tehdejšího obchodu. Jeho nápady a zkušenosti patří dodnes mezi základní kameny moderního managementu. A jeho firma Baťa dokázala jako jedna z mála prosperovat i v dobách finanční krize. Tohle všechno zvládl za pouhých 53 let svého života. Kdo byl tedy Tomáš Baťa? Tomáš Baťa se narodil 3. dubna roku 1876 a byl vlastně tak trochu předurčen k tomu, aby se věnoval obuvnictví. Již 7 generací Baťů před ním se věnovalo ševcovství a nejstarší záznamy o jejich činnosti se tedy dopátralo a datují se až do roku 1644. Na svoji maminku Anu Baťovou, tedy Tomáš Baťa, vzpomínal jako na hodnou, silně věřící ženu, která ho od malička učila nazpaměť modlitbám. A ty ho pak nutila přednášet návštěvám, které ho často za jeho šikovnost odměnili krejcarem. Zkrátka Tomáš Baťa měl v sobě obchodního ducha od malička. A toho navíc podědil po svém otci. To byl člověk, který za svůj život neváhal obchodovat s čímkoliv, co dokázalo přinést nějaký zisk. Tomáš Baťa na něj vzpomíná jako na odvážného a cílevědomého muže, kterému však chyběla vytrvalost. Pravdou zůstává, že Baťův otec, Antonín Baťa starší, své děti vychovával od malička téměř jako své obchodní partnery. Důležité pro něj bylo, aby pochopili princip práce. Ukazoval jim, jak správně vydělávat peníze a co vše je potřeba udělat proto, aby o ně posléze nepřišli. A malý 6letý Tomáš si na jarmarcích přivydělával tím, že asistoval obuvníkům se zákazníky. Těm starším pomáhal se zouváním a obouváním bot. A zakoupenou obuv pak balil do balíčku nebo ukládal do krabiček. A každé obyčejné dítě by vydělané peníze utratilo za zmrzlinu nebo čokoládu nebo něco podobného. Jenže Tomáš Baťa každý vydělaný krejcárek ukládal do spořitelny. A ve svých 6 letech se Tomáš Baťa stal celkem zručným ševcem. Vyrobil si malé kopyto ševcovské, takové to, na kterém se modeluje tvar boty. Z odstřižku, které pozbíral v dílně, pak každý den vyráběl pár malých bot. Od roku 1882 navštěvuje ve Zlíně obecnou školu, ale ta ho spíše brzdí od činnosti, které se s chutí věnuje ve svém volném čase. A smutným se stává pro Tomáše Baťu a jeho rodinu rok 1884. Jeho maminka Anna, umírá a Tomáš Baťa tak zůstává společně se svou sestrou Annou a bratrem Antonínem s tatínkem. Otce v té době zajímá obchod s ovocem, takže bere své děti a v roce 1886 se stěhují do Uherského Hradiště. Tomáš Baťa na tohle období nevzpomínal nikdy příliš dobře. Uherské Hradiště bylo v té době hodně německé a jemu chyběl rodný český Zlín. Tomáš Baťa navíc měl v Uhersko-hradišťské škole značné problémy. Za prvé, tam probíhalo vyučování v němčině. A za druhé, již během nástupu do školy zameškal 2 měsíce studia, protože musel pomáhat otci na těch jarmarcích s prodejem ovoce, s kterým obchodoval. Většinou hlídal stánky, aby lidé nekradli. Tomáš Baťa měl navíc problémy s psaním, které se s ním táhly ještě dlouhé roky. Sám se prý kolikrát styděl komunikovat se svými zákazníky písemně, protože jeho písmo nebylo příliš čitelné.
ani doma u svého otce neměl příliš velkou oporu, co se týkalo klasického školního vzdělání. Tatínek odmítal mít doma věci, které byly zbytečné a odváděly pozornost od obchodu. A mezi takové věci patřily třeba knížky nebo noviny a časopisy. Jedinou věcí, kterou si mohl malý Tomáš Baťa doma přečíst, byl kalendář s otcovými poznámkami, kdy se v okolí koná jaký jarmark, kam jezdili prodávat to ovoce. Tomášův tatínek prostě na obyčejnou školu moc nebyl. Přestože uznával, že vzdělání je důležité, rád své děti provázel sám obchodní školou života, dá se říci. A ve stejném roce, kdy se rodina přestěhovala do Uherského Hradiště, si Tomášův tatínek bere za ženu Ludmilu Hruščákovou, se kterou má dalších 5 dětí. A díky přísné otcově výchově věděl Tomáš Baťa už ve svých 12 letech o obuvnictví více než kdokoliv ze starších profesionálů. Dokázal boty vyrobit a věděl, jak je nejlépe prodat. Otcova obuvnická dílna mu začínala být poněkud malá. Cítil se nedoceněný, takže se rozhodl postavit na vlastní nohy. A ve svých 14 letech požádal otce o vyplacení svého dědictví po matce, aby mohl rozjet svůj vlastní obchod. Otec však nesouhlasil a peníze mu odmítl dát. I přesto Tomáš Baťa vyrazil do Vídně, kde se tou dobou nacházela nebo žila tam jeho sestra Anna. A tu svým nadšením a odhodláním přesvědčil, aby mu půjčila 30 zlatých na rozjezd nového podnikání. A Tomáš Baťa si otevřel svoji první samostatnou dílnu. Velmi brzy ale zjistil, že se jeho plány, tak říkajíc, nějak neschodují s realitou, kterou si vysnil. Vyrobil hromadu bot, ale nebyl schopný je prodat. A vídeňský trh byl úplně jiný než ten, na který byl Tomáš Baťa zvyklý z Uherského Hradiště. Naštěstí tu byl ale ještě pořád jeho otec, který mu pomohl vrátit se zpátky domů. A po návratu se Tomáš Baťa věnuje hlavně získávání nových klientů pro otcovu firmu. Jak sám vzpomíná, dařilo se mu tak napůl. Někteří nebrali mladého 16-letého kluka s jeho nabídkami vůbec vážně. Naopak některé zaujal právě svým odhodláním. Nebylo však dne, aby Tomáš Baťa nemyslel na to, jak se osamostatnit. Koneckonců sám o svém neúspěchu pronesl následující věty. Každá rána, kterou jsme utržili, vyrazí z nás nějaký klín, který nám překážel. Jde ovšem o to, jsme-li dost rozumní, abychom se z ní poučili. A protože už jednou narazil, došlo mu, že nejlepší bude, když se spojí se svým bratrem Antonínem a sestrou Anou. Všichni tři se nechali otcem vyplatit z rodinného podniku. A tím získali celkem slušný obnos peněz, který jim pomohl v začátcích toho vlastního podnikání. Všichni tři se vrátili do Zlína, kde roku 1894 rozjeli obuvnickou živnost. Byli na úplném začátku své kariéry a ještě netušili, jak moc změní jejich společnost tvář celého podnikání. Všichni tři sourozenci se domluvili, že si svůj výdělek rozdělí spravedlivě na třetiny a pustili se do práce. Pracovní dobu nastavili od 6. hodiny raní do 7. večerní s hodinovou pauzou na oběd. A nezvyklé byly jejich výplaty. Své zaměstnance totiž vypláceli každý týden. A to bez ohledu na to, jak se firmě dařilo. Do té doby to bylo něco neproveditelného, zvláště u menších rodinných firem. Veškeré vybavení sourozenci nakoupili na splátky a dělalo to celkem 8000 zlatých, což v té době nebyla zrovna malá částka. A sourozenci se zavázali věřitelům, že peníze do roka splatí. To se jim nepodařilo a rok 1895 se stal kritickým. Sourozenci nestíhali splácet své dluhy, věřitelé se bouřili. A aby toho nebylo málo, Tomášův starší bratr Antonín byl odvelen na vojnu, kde musel strávit 3 roky. Co si budeme povídat? Obyčejný člověk by to v podobné situaci zabalil. A právě tady se projevila houževnatost Tomáše Bati naplno. Nehodlal se jen tak vzdát a zopakovat svůj neúspěch z Vídně. Společnost vedl a kdykoliv bylo potřeba, pracoval se svými dělníky třeba až do úsvitu. Jeho sestra Anna se zatím věnovala financím té firmy. A Tomáši Baťovi se povedla takřka neuvěřitelná věc. Již během roku se mu povedlo nejen vyplatit všechny dluhy, ale přivést společnost do zisku.
A sám na tohle nezrovna lehké období vzpomíná následovně. Viděl jsem, že konkurs, tedy bankrot, je vlastně smrt a já chtěl žít. Moje touha po fyzickém životě byla zrovna tak silná jako odpor proti morální smrti. Pokuta, kterou jsem uložil svému tělu a svému životu v době práce a odříkání za lehkomyslnost prvního roku naší samostatnosti, byla mi zárukou, že už nikdy se nebude v mém životě něco podobného opakovati. To byl citát Tomáše Bati. Rok 1897 se stal pro firmu Baťa zlomovým. A zároveň potvrdil ono okřídlené rčení, že všechno špatné je pro něco dobré. Byl to rok mnoha krachů, které ovlivnily do značné míry každého podnikatele. A Tomáš Baťa musel vymyslet něco, jak by zlevnil výrobu svých bot a zároveň je učinil pro zákazníky dostupnější. Na světlo světa tak přicházely baťovky, které se téměř okamžitě staly hitem. Tomáš Baťa botám nechal koženou podrážku a typickou koženou špičku, ale zbytek boty nahradil mnohem levnějším plátnem. A společnosti se opět začalo dařit. V roce 1898 opustila rozvíjející se firmu Baťova sestra Anna, která se provdala za majitele kojetínského pivovaru Jindřicha Šíbla. A touha po rodinném životě u ní zvítězila nad obchodem. Přestože firma Tomáše Bati a jeho sourozenců byla úspěšná, on neusnul na vavřínech a v hlavě se mu rodil jeden nápad za druhým. V první řadě chtěl celý proces výroby co nejvíce urychlit a zautomatizovat. Odjel tedy do Frankfurtu nad Mohanem, odkud si přivezl několik strojů, které mu pomohly šití bot zrychlit. A v roce 1900 Tomáš Baťa vybudoval svoji první výrobní halu nedaleko zlínského vlakového nádraží, která se stala základem budoucího komplexu budov, které ve Zlíně stojí dodnes. A významným bodem v Baťově kariéře se stala jeho cesta do Spojených států, kam vyrazil s několika svými dělníky, aby se účastnil přímo výroby. A načerpal mnoho užitečných zkušeností, které hned po návratu zavedl i ve svém podniku Baťa. A některé se lidem líbily, jako byly prostorné výrobní haly, samostatná budova pro kanceláře a obchodní oddělení, modernější a rychlejší stroje, anebo práce na dvě směny. Jiné už Baťovi zaměstnanci nepřijali s takovým nadšením, jako třeba to, že Tomáš Baťa začal dělníky za jejich chyby pokutovat, tedy srážet jim plat. A některým se to nelíbilo natolik, že začali stávkovat. Tomáš Baťa však nestrácel se jejich požadavky čas a prostě jim všem dal výpověď. Nepotřeboval kolem sebe lidi, kteří dělají problémy, ale lidi, kteří se práci dokáží oddat. Konec konců na jeden z jeho proslovů se můžeme podívat. Nebojme se budoucnosti. Polovina lidí na světě chodí bosa. A sotva 5% obyvatelstva světa je dobře obuto. Tu vidíme nejlépe, jak málo jsme dosud vykonali. V roce 1906 se Tomášův bratr Antonín dozvěděl nepříjemnou zprávu. Onemocněl tuberkulózou. A přestože s nemocí statečně bojoval, nakonec jí v roce 1908 podlehl a zemřel. A Tomáš Baťa se stává jediným majitelem společnosti, kterou před léty se svými sourozenci zakládal. Společnosti se dařilo a rozrůstala se každým dnem. Poptávka po Baťově obuvi byla neuvěřitelná a když Tomáš Baťa zjistil, že počet jeho zaměstnanců převýšil možnosti ubytování ve Zlíně a okolí, neváhal a pustil se do budování dnes již typických Baťových domků, které nabízely rodinám dělníků pohodlný komfort. A aby se dělníci navíc nezdržovali cestou domů na oběd, otevřel závodní jídelnu, což v té době také nebylo obvyklé. Tomáš Baťa nenechal nic náhodě a založil i vlastní reklamní oddělení, které mělo na starost propagace obuvi třeba v kinech. A na jednu z povedených reklam se teď společně podívejme. Yeah.
Vypuknutí první světové války získal Tomáš Baťa lukrativní smlouvu na výrobu vojenských bagančat. Najal stovky nových zaměstnanců, kteří mu byli vděční nejen za dobře placenou práci, ale i skutečnost, že nemusí tedy narukovat na vojnu. A po válce Tomáš Baťa dál rozjíždí svoji společnost. Zakládá prodejny a výrobní pobočky nejen u nás, ale i v zahraničí. A firma Baťa se celosvětově stává fenoménem. V roce 1923 to Tomáš Baťa dotáhl až na starostu města Zlín a věnoval se mu se stejnou pečlivostí, jako se léta věnoval své firmě. Nechal vybudovat nový chodník, který vedl od nádraží až ke zlínské radnici. Pustil se do reformy školství, koupil zlínské panství a udělal z něj veřejně přístupný sad. Taky věnoval 1 000 000 korun na vybudování firemní nemocnice. A to je jen několik z mnoha věcí, které Baťa pro, dalo by se říci, svoje město udělal. A proto na něj lidé vzpomínají dodnes. Osudným se pro Tomáše Baťu stal 12. červenec 1932. Měl naplánovaný let firemním letadlem z otrokovického letiště do Švýcarska. A tam se měl účastnit otevření svého nového obchodu. Let byl však kvůli mlze o hodinu posunutý, což se Tomáši Baťovi nelíbilo, a trval na tom, aby jejich přílet do Švýcarska proběhl tak, jak byl domluvený. Letadlo vzlétlo, ale po několika minutách letu se zřítilo nedaleko Baťovy továrny na Bahňáku. Pilot ani Tomáš Baťa tragický pád letounu nepřežili. Tomáš Baťa za sebou zanechal prosperující firmu, která v době jeho smrti zaměstnávala přes 30 000 zaměstnanců. Zanechal za sebou rozvíjející se město Zlín s obchodními domy, luxusním hotelem, kinem, které v době svého vzniku patřilo k největším ve střední Evropě. Dokonce i jeho Baťův mrakodrap se slavným vertikálním výtahem dodnes stojí a připomíná muže, který žil pro své sny a dokázal si je plnit. I přes hromady překážek, které mu do cesty stavil život, tak dokázal, že ten, kdo se nebojí změnit staré, dokáže uspět v novém. A na závěr si připomeňme jednu z jeho myšlenek, která byla tolik typická pro Baťův životní styl. Lidé se obávají neznáma. Jest pravda, že každé opuštění starého znamená nejistotu, skok do tmy. Avšak kdo chce pomoci sobě a jiným, musí opustit dobré, aby mohl vybojovat lepší. Nesmí držeti pevně vrabce v hrsti, jenom proto, že je lepší než holub na střeše. Bez odvahy ke změně není zlepšení a tak není ani blahobytu.